dalšího nového videa. Dneska budeme hrát prostě běhání, ale nikdo tady se mnou není, takže já budu to dělat sám. A naším cílem je dát 2000, proč ne? Jo. Proč ne? Já nevím, jestli vás tohle baví, jenom chození, ale zase je, že jo. Protože já o tom mluvím, jako taky. Budeme u toho výsledničku. Že jo. To ví každý, že je to nám, že jo. Ty krásy. To je ten goča mluví, jak se nějak na mě to opálí, úplně 2 metry. Snad to míčovi nebude vadit, že to hraju sám. Nebude určitě. Ale to fakt nebude vadit, protože mě už to prostě nebavilo, on mi to típnul. My jsme se spolu volali, on to típnul, prostě řekl, že musí někam. Mě to potom nebavilo, jsem hrál to, nějakou hru, myslím, že Rivals jsem hrál. Natočil jsem i video, který vydám zítra, nebo možná i dneska, vydám na můj TikTok kanál Dyni_official, kdo mě nesleduje, dá follow. A ještě budu dneska natočím ještě dneska jedno video na můj druhý TikTok kanál, Mr. Balkon, _CZ. A jo, ne, mr.bacon _CZ, jo, takhle se to říká. Když tak, já jsem natočil takový video, kde jsem prostě zabíjel lidi, jo. Prostě jsem šel 2 limito zlodout a my jsme zabili. Nebo vlastně já jenom, no vlastně my jenom. Nebyl tam míč, byl tam nějaký týpek, který mi pomáhal. A až bude 2000, tak musím ukončit video, protože já nechci. Tak já mám za chvíli bude, ne? 2000. Co řekl, po každých 1000 je konec, ne? Mně tyhle ty posouvací strašně pomáhají, já nevím proč. Prostě koukej, jako teďka za budu mít. No skoro, mám už to. Já jsem skoro 1800. Když tak kdo by chtěl, abych říkal kódy, tak dejte, nevím, 4 lajky, 3 lajky pro nový video, ten 4. je to na ty, ale na kódičky. Kam já už vidím možná to 2000, jak budeme mít. Jo, to je určitě 2000, jo, to je 2000 asi. A máme 2000. Takže já se s váma loučím. U další video tohohle běhání dejte 3 lajky, kdo chce, abych dělal kódičky na Rivalsu, dejte 4 lajky a se s váma loučím a u dalšího nového videa. Zatím čau, ještě se tady najím jabkem. A jak jsem říkal, u dalšího nového videa, zatím čau.